Takže čau lidi, já vás vítám u mého třetího, ale druhého videa z parkouru. A dneska se jdeme vrátit k tomu hnusnému skákání. Tak jdeme na to. Mám to zase na kraty, se nezměnilo. Jenom nejsem tak nasranej, jestli to vyjde teď, že to nechám, aby to vyšlo teď, tak dneska ještě je středa, no tak to je jedno prostě. Ne, nice. Teď se mi nějak daří. Ne. To bych asi, to je jedno, prostě se jdu vrátit. Ne, další parkour mapa bude u tohodle. To bude tam, kde skončím, tak tam uděláme hned další. To bude další. A bude tam konečně checkpointy. A když se zeptáte, jestli bude série miniher, tak to asi ne, jedině leda tak, že by jsem natáčel jenom 3, nebo vlastně 2. Jenom bych natáčel 2. Už mi vyrostly 2, tak ať mi vyrostou všechny na trojku. No. Beep. Vyvadu, já bych nejradši teď na toho autora téhle mapy nadával. Nejsem to já hlavně. Vůbec jsem to já vlastně. Ne! Proč jsem to dělal, jsem pakuň? Počkejte. Haló? Já se omlouvám, jsem zpět. Tady začal zvonit mobil. Strejdovi. Až se koukáte na tohle video, tak v sobotu, v neděli, co říkám sobotu, v nedělu, bude den matek, tak si připravte dárky. Kdyby to byl normální svět, tak to bych se fakt snažil. Tady skočit na já jsem největší pakuň, proč jsem to vymýšlel, proč jsem to natačil pár minut. Se mi vůbec tam nedařilo, a proč jsem tam nešel. Schoř, padáčko. Oh shit, to mi. Hele, já dostal nápad. Tak já zkusím jít takhle. Tak to nejde. Jo, jsem to. Pardon. Vůbec jsem nešel na nic jiného, vůbec. A jestli chcete, můžeme natočit stand-off. Ale myslím si, jestli chcete, nebudou od znova, jestli vám to hodí, já natáčet nemusím. Ale mám v plánu natáčet nějaký ještě věci, které vám v tomhletom nebudu říkat. Budete si muset nechat překvapit.
Ty vole, já si zkusím skočit tenhle lehký parkour. Jau! Tak to nejde. No dobrý, tak já si skočím ještě. Počkat, tady má takhle očurávat. Jo, vždycky. Já vím odkud. Počkejte, tohle to nepočítejte. Tak to nejde, nejde rebel vole. Rebel vole. To jdu očůrat. Kašlu na to. Kašlu na mý ohraničení. Já jsem blbec, proč jsem ho neudělal větší. Nejsem blbec. Jsem chytrej, Pepo, ty chytřejší. Vůbec nic nestalo, vůbec ne. Počkat, teď jsem to měl otevřený. Jaký nějaký hacker se mi tady na to přihlašuje. Počkejte, uděláme rychlej proces. Vypnutíme to. On by nám totiž tady, je to můj brácha mladší. On by nám to tady zkážel. On by nám to tady zničil a tak. 4 roky. Jestli sem přijde a bude mluvit, tak to budu muset vystřihnout. Budu muset natoč. A na vlastní videa. Je trapný se kouká. Ale neví se, jestli bych to neskočil, takže bych to tam zůstat. To je dobrý očura. Kašlu na to, stejně bych to očural. Byl bych stejně tady, takže... Chleba, vole. Jo, přesně. Koukám na stejka. Co má bejt, rebel, vole. To očura. Každý ví, že bych skočil sem, nebo nebo stojím, takže... Bude chleba, vole. Nikdo by nevěděl, že by se... Počkat, kdybych spadl sem. Počkat. Ty vado, se tím zabývat nechci. Ty vado, tohle to bude série na hovínko, protože vy se tady budete u toho nudit. Možná zbavit, ale... Na 1%, protože na to kašlu jdu zase zpátky. Co to? Já jsem to chtěl říct. Za Ferdu mravence. Za Ferdu mravence. Za Ferdu. Já to už budu skákat rovnou sem, tady jsem si udělal checkpoint. Ne! To se nestalo.